Nazdárek všichni, já vás tady vítám u dalších Ageů, tady společně s Horcem a Kenčinem, abych jim tady nekecal tady ty bláboly, tak jsem se od nich odpojil, ale hned se tam přidám. Tak jsem tady, Kenčine, ahoj. Nazdár. Tak jo, hele. Čekáme na Horce, kdyby náhodou, tak Horec si momentálně streamuje, můžete se podívat taky. A dáme si nejspíš... podívat na profesionální pohled. Jo no, můžete koukat na Horce, Kenčin to nezapnul, takže tam byste viděli víc. A u mě uvidíte jenom to, že koukám na ostatní, takže... ale... Jsi pořád nejplay jako vždycky, ale to známe. Jo, tu ruku už taky mám ty těžkou, ale bude to dobrý. No, zkusíme tu vodu, no. Tam štve, že nemůžu jet ty. Že nemůže jít z ohněvky, no, těch vikingů. Ty musíš za toho vikinga jít prostě FCčko, no. Rychle do castlu a lapeš. Jsem tu? Jo. Maximálně jsem hele viděl, že dělávají lidi třeba pár galejek a držíš se, snažíš se držet od těla, no, ty ohněvky, než dostaneš ten castl. Mám to pustit? Jo, můžeš. Můžeš. Super, dobře. Tak ono jako dokážeš jakoby držet, ale potřebuješ mít ten počet, no, když budou mít jakoby 4 ty galejky a oni budou mít prostě... No, spíš držuješ, no, jenom abys mohl udělat ten Castle Age, namasuješ si do těch přístavů ty dračí lodě, že jo, a jedeš. Pak už prostě kosíč, no, jakých máš třeba 10 těch vikingských lodí, tak jo, ty ohnivky manchotuješ. Tady koukám, že teda uprostřed je nějaký zlato a tady ty kámen. Jo, máš tam kámen a zlato, je tam toho docela dost, tak asi bude dobrý. Třeba, jestli by ten středák třeba tam udělal nějaký kásl svůj. Okej. Okay. Vy někde ně, ale to. Měl jsem tam ve čtyřech nebo ve třech půjdeme. No, ve tři. Tam se bude prostě stačit jenom vždycky pomáhat, no, na jednu stranu, na druhou a jako jsme to dělávali, že jo, my tam. Já jsem dal dva tikety za 80 korun na Francii a na Rakousko, oni remizovali. Takže oba dva prdeli. A kam ty jdeš večer vůbec? Máme slučák se základkou 20 let. Hezky. Dělal jsem super, když to začínal. Jsem začínal 6. Opraši kvádro, ale hurá v akci. A už jsem byl u kadeřníka, jo. Jsem ready. To já taky. A to je někam do báru, jo, nebo? Na hospodě to máme, no. Takže přijdeš ráno. Po čtyřech. No, ty vole, nebyl mě. To radši ne, ale ještě jsem indisponován tam dole. Když se něco nezvrtlo. Já vidím, že preferuješ jinou mapu. Jakou? Ne, tu. Tak, ty ostrovy. No. To asi co máš ty, ne, nemáš? Jo, to někdy zůstává. Máte zabanovaný nomáda, random a rábku? Ne, já mám... Už třeba nevidím nic, no. No, já nevidím taky nic, no. Já vidím ban jenom Black Forest. Tak to není zabanovaný. Budíš poťas. Tu nikdo nehraje, ne? Asi ne. Děli, že jsi to zapl, tak říkají, o to nejdu. Co teď, kdyby to tam napsalo, ne? Nenašli jsme z celého světa vůbec nikoho, kdo by si chtěl zahrát, zkuste to později, jo. To je to bylo úplně. To je dobrý. Jsi měl ten nejkratší stream, hele, na světě. Jenom takhle. Tak, máme 7 minut. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se zase příště. Krásná hra, díky kluci. Díky kluci a... Když to už dneska začíná v 5, ty vole, ty jo. Na metronu ve 3, kury. Co pak, nerevisek? Ne, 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 ne,
ale já jsem myslel, že začínám tak 6-7, víš. 5 mi to přijde brzo, no jako ne. A tak většinou jsme to vždycky měli tak, že to sice začínalo strašně brzo, ale chodili jsme tam třeba o hodinu a půl později. Já si myslím, že taky lidi přijdou. To je běžný, no. Na 6-7, no. Nebo můžeš přijít úplně od začátku, většinou to tak dělají lidi, že třeba tam nechtějí být dlouho, tak přijdou od začátku a pak odejdou. Zár. Rád jsem vás viděl. Nebo nepřijdeš vůbec, ale to taky docela běžný. No. Ten rok si zarec. Tak protože debata na děti, tak mizím. Hokej si pozeral včera? Pozeral. Tak milé, uvidím první kočárek, tak jdu ho ubrat. Pardon, že tam můžu ubrat děti. To pro dospělý. Jako první zápas od nich chyb tam bylo teda, no, takže nervy, ale naštěstí to vyšlo. Nikdo nechce si pařit, no. Jo, no. 5 minut a... Oni jsou na open house Brno. Ale... Už to nešlo. Jo, já nic nevidím. Teď. A jo, struvky, tak já budu prostřed, ale... Klasicky. A... Teda mám si říct ty Italy, nebo ty, ale... Nebo zase Čechy a udělat vylodění, či tak vylodil bych se určitě u někoho, jo, ale napřed bych asi rád ovládal tu vodu trochu. Jo, hele, tak já vezmu, vy máte teda co, jo, Vikingy a Portugalce. Já bych to Itálii nebo Španěli, co ti Španělé mají ještě všechno. Škoda je znak. Španěla bys měl asi dobrýho na ten landing, no, že bys tam vždycky boucháš ty hrady, tak bys dneska dělal konky. Hej, tak já to zkusím asi, jo. Ten rok si dneska vyhrajete, neboj se. Dneska to padne. Zkusím to do něj oka. Sice proti domácím, ale to dáte. Španělové. Takže to, co vám šlo, hele, v předešlých hrách, tak ani jeden z vás jste si to nevzal. To je super. Tak on je blbý třeba s těma zdravý DNA, že ty začneš jako být dobrý až v to impu, jo. Že mi přijde takový jako pozdě, no. Jo, nemají, má je, ty vole. Zajímavý. Já myslím, že to je asi úplně jedno, co si kdo bere. Nějaký lodě taky bude mít, vej, tak. No, myslím, že... Jo, jako budou, ale vypadá to, že asi budou spíš jako usilovat tu zemi, no. Tak je na to. Mám hodičku. To vyhrát, kluci. To by to dobrý hnedka projet. To zkoumat, že? Vlastně. Teď to prozkoumám tady kolem sebe. Tak pojď, kravičko, pojď. Nebuď. Čeká tě to, co ostatní. Že Hotel Plaza? Nevím, jestli to kluci znáte, ale víte, co se stane s krávou po 5 letech života? Ne. Bude jí 6. No. To bylo v skutku nečekané. Takový fory od podlahy, ale... Nevím, jestli ty jakoby lodě dávat jakoby dopředu, jako... Přímo jakoby k ním, anebo až dozadu. Napřed dozadu a pak si uděláš vepřed do kina. Jo, jo. Na útok. Okay. Mám prasata u sebe, pecka. Pecka, boj. Jde k ránu. Za Španě nehrál ani nepamatuju, tyjo. A tady vlastně prasata nejsou, viď? Jsou dvě.
možná bych mi dal sem tak bacha, jo. Mě docela rádi schovávají. No už to vidím. Vývojáři. Ne, barák bych tady, tak, chtěl jsem to, výborně. Ani sekunda na zmar. Ty, já mám úplně dole u vody, tyjo. Tak to je blbý, máš tvé. Máš to, no. Já jsem měl vedle sebe, takže úplně pocko, tyjo. Tak, pojď. Máš pravička, pěkně. Ne, přijdu uvedli. Ty skopy. Ale mám to prase tak strašně daleko, že... To nevadí. Mě ho radši sníš rovnou tam. Já si u těch postavím mlín, u těch, a budu se nahánět pečnotu. Jsem totiž strašně líný. Akorát bych se tím držel. Druhý prase, teď. Já jsem právě dokončil diplomovou práci, tak si chcem velmi oddychnout, rozmyslím, že zapnem na celý den Warhammer. Jo, hele, jestli na to máš chuť. Za koho si zahraješ? Kdo tě láká? Akorát to, že by to mohlo hezky vycházet. Jo. Ale budu asi rychleji castlet, jo. Můžu škodit. Počkej, taky samozřejmě nabouchám. Boj. Nabouchej. Boj nabouchej. Queen, Daisy Matter. Lokira máš odehranýho, jo? Není špatný Lokir. Požehnaná hrůza, to je fajn. To se hraje příjemně. Ty jo. Já tady nedám nikde přístav, to si až sem. Ale dneska... Jo? Jo. Mhm. Jo, už se postavte si baráky, ať to... Pomoc něčem, bude dobrý, dva nešla. No, jsem si poslal scouta, bylo to super. Jo, pro chvíli, ok. Mám tu očku poblíž, takže super.
Tak už začne nějak plamenometný vodě, jo, začnu dělat. Jo, nějak a starnu to prv. Super, ještě tam jde ten scout. Super, máš tam scouta a jedu ti tam teda. Mám můj, jo, jedu ti tam pomoct a pak mě řekně. A kloky rychle ukázal. A už si mám utek, koukám. No tak, ale ne, tady je. Staví tam něco. Bacha, popíní kam má, no. Já udělám věšku, tak se chvíli vydržíš. Jo, jo, určitě, určitě. Máš na nikomu, že? Jo, jo, mám. Měl jsem pomoct fightit. Měl se kapit vylení. To zpomalím, super. Ta věška je tam peckovní, ty. Já mi dopadit, kam mám pojedu, já na to. Jo, pojď. Jenom se toho Vilmaru zabít. Zabil mě, ale... To už měl teď pojď přemosit. Já měl jít tamhle tam zelené, jo, tady, okej. Ale tak já tam posílám ty palivky někam, jo. Jo, už tam jde. Kde je? Kde je? Asi postavili vepředu, já tam taky půjdu postavit 300 tohle vepředu, okej. Ty, Peťa, šlapej zatím. No, tak snažím se. Tak. To je gamesa tohle to. Tady někdo bude mít ty lodi, jo? Jo, tady má, no. Jo, zatím balí přístup. Vím si, jak jsem ho přijel. A skirl mi už, okej. Já přijdu o jídlo. Mne posílá do kola, Parchan, tak já mu jedu. Mne do protižku, do drákovi. No, vidíme se to, když to postaví kolem market. Pojďte pracovat, bo já nevím. Pytle. Tak tam našel ty vole moje ty. Moje rybářky mi našel. A nevím, byste nějaký najti třeba? Já bych teďka ukázal to tady. No tak já nevím, tyhle, co budu dělat. Pojď tomu kenčenu, tak ty lodě na to, na rybářky, jo. Na tom taky zaškodíš. Ale mě ty renčky tady vadí fakt jako hrozně teda. No, já bych teďka asi mám. Ty do hajzlu.
ale ti tam jdu přemístit nějaký vily a jdu ti tam dělat ty, jo, knighty budu dělat. A nebo hrad ti tam rovno postavím. Chceš Kenčas nějaký suroviny na hrad nebo na něco takového, že bych ti poslal? Mára by se hodila, no. Tak já ti pošlu. Na věžku. Díky. Bacha respawnu na ten mojo, zóny. Kdo tam toho vyrábí a je zlo? Mě tam pálí ty hodně zóny a hajzové dabu. Tebe potras. No, válčím na vodě, no. Já mám nějaký nighty, že bych vám je tam poslal. Dostat tu věž, kurva. Jo, super. Ty vesní šance. Já to už zase měl lešovin s těma. Taky musím ten bok mnou hrát. Pěkně dělám demoliční strán. Jo, ten orgán netrefí toho vila. Ty vaše Fintory, ale ty. Ten je ten zelený, no. Jo, on tlačí ještě dole. Super.
Kudušašmi. Ten bude musí být mega zpomalený, ne? Teda tím pádem. Kdo? Je, no. Přijdeme, ne? Modrej. Akorát asi to nějaký čas nedostanu na vodu, no. Ať tam posílám ty, nebo ať tam posílám... On, ty, víš? Super. A zkusím udělat jeden přístav a zkusím se mu vylodit udělat hrad u něj. Klidně, klidně. Mm-hmm. Tak tě vyštěmenej, klidně tě pak přepravím, ale jestli chceš. Jo, naopak, jestli můžeš mu tam jít pomoct, jestli ty máš docela dost lodí, koukám. A tak mi pěkně někam, no. Když tak. Nebo řekni někam. Asi, asi drží toho Trkisovýho, ne, my jsme tam mohli zvládnout. Nebo tady má modrej, já mu zničím přístav. Bacha, ještě modrej je tady dole u tebe, hajzlo, ne, fakt všude hajzlo. Čili tam počul katapulty další, jo, dobře. Já jsem zničený pěkně, určitě stav bude mi zničený. Tak. Jo, přístav jsem mu sundal, ten tady musí zjiště vený. Pěkně, pěkně. Má ten zelený docela dost lidí teda. Musíme. Máme k něj hlavě vůbec kašle rozjet letky, jak tam můžu po trasově. Dobře, dobře, dobře. Bych asi potřeba jít dobu, no. Asi jdu. Ty vole. To je ludra. Tam u tebe bacha modrý, tam u tebe dělal zase armády jak prase. Okay. Tady no. Já mu to nezničím bohužel. Ten tam musím dělat nějaký lidi. Jdu, pohodě, pohodě. Ale udělám to tam docela ničím, ale. Tam má u něho ten zelený parchanty. Ok. Jo, ničím lodě, pěkně. Kouž, ten modrý je dobře vyřízený, ty jo. Pojďme. Uvidíme, uvidíme, uvidíme si. Jo, ty mi tam už dáváš, super. Vyzvaný bude vůbec kruci. Imbrchoch vandy, jak ty lagy. Kusáš mi ter. Kusáš mi, kusáš mi ter. Tady má hrát na tomhle, no, bych potřeba vysekat, ale už do dobu. Kus, kus, no, taky jel zkusím. Tyhle. Tyhle mám baráky, do které jdeme. A vyčítali, co střílejí, hej, to bez tak. Hmm. Já. A tam nebudu posílat ty lodě na smrt, Sneaker.
Jelej, ty vole, ty domky. Akorát já zmizím, protože už má tady trap zelený, modrýho. Že akorát teď udělám pár škod a jsem v pytli, no. Tohle patra tak se daří. No, dělám teď kanonovky a snažím se toho Tyrkisovýho nějak. Tak přístavy, ty vole, teď. Co bych pak chtěl potřebovat za ty, za lodě? Ale tak já dělám ty, že jo? Klasický ty vikingský, takže klidně můžeš jet ty, já nevím, galejky nějaký, nebo... Můžu dělat bombardiáky třeba. Klidně můžeš. Ty odpalovací udělám si, jo? Jo. Takže... Asi pak je lepší. Nějaký kenčas, nějaký dřevo, nebo něco potřebuješ? No, jídlo bych potřeboval. Právě to najím, ti mi asi nedá ty, jo? Počkej, ti pošlu. Ani po vás nechci. Takhle. Poslal jsem, co jsem mohl. Pojď. Bude tady plamenometný, ale. Teda já to tady neudržím ten hrát, no. To, je... to nevadí. Tak běž jim, běž jim, to si můžeš. Tady nějak neudělám nic. Já rozjedu vědu prostě. Asi ty lodě, ne? Prostě. Jde mlučný, jo, uvidíme. Hezky se tam brání, tyvo. Ty vole, ty už to nedostavili, kurník. Ten větík má taky lodě, ty vole. Tady by lodě ukončím bakra. Tak já jsem... Kopru. Po tohle nevím, co udělám s tím malé jen. Na lodi tam pojedu. Tak, už tam zelenýho. No taky no. Můžu
udělat ty plamenometní hodě, no, prostě. No, asi tam nedostanu na to, ty vole. A mám kam, abych to opravoval, ty vole. Máš to tam. Škoda, možná ty promrhal kámen, ale. To je modrý, no, škoda, že jsi šlo přes toho modrý, no. To bylo nejsem, mám 11 000, no, teďka. Ještě v trebu se tu možná zbavím, no, to to vypadá. Super, super. Má tu přístavy, co střílím, tak se seru, ty vole. Zničil tohle baránky, nebo takhle všechno. Kdyby si měl ten trap, nebo se tady bacha. Tu zkus. Já mám demoliční hodě, kdyby si někdy potřeboval. Jo, jo. Já jsem musím lodě pěkně. Šlapem, pojďme, pojďme. No, zničím ty přístavy, jo. Já jsem zničil živnolistvo zeleným hajzlovi. Pardon, asi stream. Vyloďovací jsem mu zničil armádičku. A dobře. Já se vůbec dejí u mě, pardon. Stavil blbě tu věžku. Ty jo, to jsem posral. Já ty hodě řeknu, ať střílí na jednu zlova, nebo střílí. Čapata těch lodí do stěny. Musím nás rád Paťasovi, ty vole. Tak jim, že nechci zatlačit přes toho modrýho, nebo? Já už na tom dělám. Super, super. Mám totiž strašně moc lodí, ty jo, a už to někam no, tak posl... pojď. Jo, jo, ano, jasně. Tak neptej se aktivně jednej, ale. Super, super. No, to jo, jo. Ok, tak on mi potopil tu trampu, tak já jsem v píči, jo. Jediná loď, která tam potopí, ono to musí být transportka, to bylo. Kdyby to bylo transportka? Jo, namíchám jí mezi ně a má jí dokonale zaměřit, ty vole. No, ale čeká, ten zelený hraje strašně, kde má ten střet, no, ty vole. Á, jsem se tady to nepřipravil, vole. Thank you.
Já jít tu tuhle letky, jo? Jo, jo. Podat. Kál jsem zničený. Můžeme si položit, si Hůres nemá jaký ESO právu. Jsem to hodně jezdit, jsem střed přes tyho posraný hrady, no. No jako snažím se tam tlačit tuto, aby jsme aspoň toho modrýho dořekli. Má jízdu. Ten zelený tam pomáhá, nádherně všude tohle. Bacha záda. No, ne, zahráli dobře. No. Pojď, koukni, co má Paťa, co? Mám nula vidlí. Že to dáš, já ti věřím. Já jsem pěkný, jo. No ale nejsi vymazaný, já jsem vymazaný, ale to dáš. Já jsem na úrovni modrýho a neudělám jako moc toho. Když už nemáš ani vidli, jako, tak si asi nepomůžem, no. Pojďme k nám určitě ty v té stavě, hele. Já mám dvě tíska, že jo, jako to. Byl z ničeho, de facto. Tady vyhodit ke mně pár chám, ty vole. No, takhle to udělali u mě, no. Ale hezky jsem to potopil, ty vole, hezky. Jo, zahráli moc pěkně. Už možná vím, proč, ale ten Tyrkisovej jel jakoby toho Maliana. No, má je. Může krásně s těma eaglema. A ten modrý tam dostává, no. Krásně. To je sice hezký, ale... No oni udělali hlavně hezkou agresi za začátku, no. Tak mi šlo nic. To bych mohl mít střelení pod sebe, ty vole, to je škoda. Ty vole, s kým mě přejeli, no? Jak je, no? A oni se hlavně hodně pomáhali, jakoby, těma loděma, že jo? Jo. Mi tam jezdil asi ten zelený, Tyrkisovi měl taky dost flotily. Jo, ne. Ale jako škoda, hezky, no. Hezky se zubránil Kenčas, to jako pozitivní.
mohl hodně hourec, no a škoda možná. Že se na mě nevysrali dřív, no. Jo, tam umí asi vyřešit fakt jen ten land, no a pomáhat tam to jde. Abyste vy třeba přejeli toho druhýho. Tyjo, podívej toho Tyrkisovi, kolik má těch eaglů, ne? Na transport. Tyjo, to je moc pěkný. Hmm, no vlastně, tak oni teď pustili trochu tu vodu, že jo, mají jenom pár flotily. Jo, jo. Flotily a... Teďka rád mážou ty ostrovy, no. A hezky jsi vymazal tu flotilu, no. No, ty demo shipy jsou super, no. Epecké na to, no. Aspoň jako škodu jsem udělal, ale... Od ten přístav, věď? Tak, jo, ty přístavy neserou vlastně, ať aspoň to víme, že... Jenom další, ne? Jo, jo, jo. Achievementy za lodě odpalovací. Hezky zahráli, no a já jsem to tam posral u sebe, já jsem se tam měl připravit. Co, překvapil ti eagle? No, já jsem hlavně, já už jsem neměl hrát, vole. Prdele. Jak by tam naběhli, já říkám, udělám hrát a ty vidím ty asi 60 kamen a říkám, tak to je dobrý. A mě to vodu, já jsem se nikam nedostal tam. Já když jsem jel do zeleného, tak mu tam zase přijel ten Tyrkisovej, takže zase jsem musel jít zpátky, tam jsem se mu snažil kanonovkama zrušit ten hrad, který mi tam zabíjel strašně moc lodí. Založíš to ještě tak hourec? Jo, už jdu. Jdem na to. Založíš paťas nebo? Ne, založ klidně. Ok. Tak musím se pochválit, měl jsem asi můj lepší KDčko než modrej. Jo, já jsem koukal. super. Jo, škoda fakt toho modrýho prdele, to je škody snout. To bude muset taky bude starec. No hned, jo. Zelený 1600, dobrý. Jo, no. Ale má, jo, takej týmovkový hráč, koukám. No, jasně. No, jak může mít 16, když má 0 prohry a 4 prohry, teda 0 výhra a 4 prohry, co to zapičuje, no, jo. Ale nevím. To je opět miluji, takový kokoty, no. Čouníku, jak se máme? Se zbutou. Jak to jde? Hele, první hra, prohráli jsme, no. Ale jako jde to, na pohodu, ale dneska ale na pohodu. Bránili jsme se pěkně, hele. Zmatím vám to. Jo, dík. Tyhle Švýcaři přehrali 7-0 a Slovenci, pěkně. Tam kolika? Včera. Cože? Co říkáš včera na ten zápas, na ten faul, na toho našeho, to byl tekunda. To tam bylo vždycky faulu jak nic a vždycky v pohodě myslím, čistý, tyjo. Ten 5+10 myslím, ty zvolené. Jo, tady ten naštěstí, jo, no. Ale měl jsem strach, že řeknu, že to bylo v pohodě ještě. Jo. A ten gol se oslabení byl moc pěkný. Jo, to ano. Jsme jim dali za učiska. Jako tady otázka je třeba, jakoby... Když je někdo jakoby prostřední hráč nebo to, tak jakoby co od něj očekávat, od toho hráče, víš, jako co jakoby měl jet, jako jestli boom, nebo jet třeba jakoby hodně tu flotilu, protože by měl mít jakoby relativně klid, jo? Mhm. Takže záleží. Ale si zase ty ostroj, nebo chcete... Jo, tak můžeme to zkusit, tak třeba to otočit, dobře, ale... Dobře. Jo, já mně se začátku zdalo, že jsme měli docela dobrý to, tak nevím. No jak se urodili toho Kenčina, no, prostě... Tak ono, Patias, jakoby, co je, tak mi to přijde strašně situační, protože to nejde jako teď no. Si tu hru říct, teď budu dělat tohle, protože ty nevíš, co se stane. To neříkám, no, že to víš, ale tak jako... Kdyby třeba Hůrec, jakoby, tam mi nic neposlal, tak já myslím, že já jsem dole, že já bych tam neměl co žádný dělat. To jo, ale zase byl jeden člověk na vodě, takže jako... No jak chcete, no.
Ale já teď hlídám dítě, takže se nezastavím, ale jak dobrý. Už nám zajíždějí do té ekonomiky, no. Prostě i na hodě nám zajel ten druhý tak pálit. Tady to hlavně je, Paťas, nevím, jak si to představuješ, ale ono to není tím, že jdu pomoct někomu, tak neznamená, že nebudu dělat lodě, že jo? Jako to spolu nějak nesouvisí, to se mi nezdá. Jo, no. Jo, pošlu třeba k tomu jednomu, nevím, 5 rytířů a dál už to řešit nemusím třeba. To stačí. A děláš prostě lodě, že jo? Tak asi třeba, musíme si říct, no. Tak Guláš začal hrát Age. Tak to zveme Guláška. Takže máš starosti, čmoudíku. Ale zase si hraješ s dítem, tak fajn, ne? Zábava nějaká. Už jsi dokoukal ty Čechy, nebo už koukáš na ty Ostrogoty? Mlítám za ní pořád. A tak máš nějakou změnu, ne? Kolena sedřený. Chápu. Tak musíš dělat zvířátko, hele, před malou. Teď budeme čekat asi zase 4 minuty, tu mapu nikdo nechce hrát. Ty. No, jsou tam samý najťáci. Samý ty vole. Snad ne. Renka, no tak je to jasný, chlapci. Ježiš, Guláš mi píše, kolik vás je, ty vole. Mu řekni, pojď se podívat na stream. Jo, no. Ty vole, ty škoda, to mohli být s Gulisem, no. Bylo jeden mít za druhým, no. Ještě možná s ním dáme. Ale musím si speciální, to je zase hrádeček. To je otázka. To, tak půjdeme pushovat, zkusíme push? Asi jo. Určitě no. No vem si něco, s čím se defneš. Jo, super. Hele, já tam postavím jeden, dva hrady a pak začnu boomovat. Dáme to jak nic, jak za mladá. Uvidí, jak se hrajou arenka, že? Kluci, lidi. Děti. Volky. Všichni. Tak tady jste viděli, jak nás přijeli na lodě. My jsme se bránili jako psi. Jsme si dobrý se vylodit u toho nepřítele, ne? Odlečit ty vojenský budový nepřítele. Já to si nakupnu úplně prohrát. V lepším případě to lidnou už teď. Že je Kenčinem. Snad ne. Nám Paťasu líbil spoluhráč na Black Forest, ale jsme to vyhráli, protože jsme s Kenčinem zůstali. No ale ty, jak jsi včera hrál ty hry, tak ti tam líbily vždycky v každý hře, ne, týpci? Ty vole, no já jsem hrál Quick Play a tam mě každý líbil, tak si říkám, že si zahraju Ranked, protože přece jenom Ranked to nejdubují tak často, hnedka 3 a pak 2, říkám, tak jsem byl nasraný. Tam se oddíl tady do H community, jo. No, jsem čet, no, že jsi tam vedl srdíčko. Ice Link tam psal něco. Wow. Tak to tam hlavně nabízí coaching, že jo, vždycky. Potřebuje peňáze. Peňáze? No někdo se mu tam smál, za kolik to chce dělat, to prý, že hra to má 10x dražší, ale snad, že to má prý dobrý, jako hra na podobně. Jak hraje hra, jak hraje Sling, že jo? Jo, to jsem viděl, že Hourec psal do skupiny. Ty jsi psal do nějaký skupiny? Skupina, ty jsi taky 10. cenovat skupina. Jeden chlapci, jeden, teď uvidíte ten Fast Castle Age. A na klid. Profi práce. Co ty prasata? Co sem kandeš? Po
pod sem, kam jdeš? Tak, já jdu na dýry. Vezmu si jedno prase. Jo, včera na FB brečel, že mu někdo lívnul. A ty jsi s náma taky, jo? Ve skupině. Kdo? Čmout. No. Ne, není, myslí na to, na Facebooku vyloženě skupině, víš jako. Jo, jo, píše jo, jo. Brečel, nebrečel, bo jsem byl nasranej, ty vole. Myslí ten chat, ale opravdu jako stránku, víš. Jo, takhle. Na FB o AOE 2, aha. To. Co mi nestalo, vole, by mě v jednom ranket by byl 3 a pak dneska 2, vole. Pojď, asi nehouznu. Dýru tady je, ale... Ty vás jsou na boku? Aha. Ok. Paťa, já přitázu, že to přijde. Bumovat, jo? Já nebumu. Já jdu rašovat. Ze středu rašovat, dobře, dobře. A tak to má být, jo? Tak já jdu pomáhat, jo? Nebudu boomovat. Mě moc nepomáhá, hlavně hrada má, no. Budu stavit já. Armádu, no, please. Tak ty půjdeš asi tu svoji stranu, ne? Nebo já nevím, nebo chceme myslím, všichni na jednu, nebo? Ne, ne, já půjdu svoji. Tím pádem jsem se... Všichni na jednu je ne, ale to se nám vymstilo. Takovou prostě na zatím. Povedíčku. JZB, zdarec. Ty vole, to prase zabili přímo na tom parádička. No, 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 no. Mají tady scouta bacha, vlastně budou rushovat. Tady dva. Ne, on měl projíždějí si myslím. Ten tady stojí, ten modrý. No to zapomněli, ale já se koukej, no, třeba nebude věžička. Koukám a jezdí si kolem sebe. Projíždím to tam svým právě. Počkej, ho můžeme zkusit zabít, jestli chceš. Já mám tady scouta. Dobře, dobře, tak já tam jdu taky, ale se ještě dál na svůj. Tak až tady budeš, tak mi řekni, jo? Tam furt stojí. Ale jo, budu dneska napadnout, můžeš tam ještě pomalu, až tam se blížím. Ale tady je druhej. To nevadí, to nevadí, dosekneme toho jednoho. On začne sekat. Super, klidně to točky mě, super. Ne, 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 ne. Hezky. No, zdravím. Někam jeho hodit zatím, nebo? Asi ne. Tady ještě jeden, no, můžeme zkusit. Počkej. Stojí ti tam, jo? Jo. Jo, tady vidím. Já tě musím pomoct, jo, super. Taky zdrhá. Kaj, kašleme.
Okay. Jsou uličníci, co? Jo, no. Mají strach. Je možná. Bacha, bacha, jo, ten zelený jede. Aha, už jdou na mě prchat, no. Dej jim další pomoc, ten třetí scout jim dopomoc. Tady jsi, zdarec. A jsem si dovnitř, můžeš mi tady pomoct zabít, super. Pojď, pojď, pojď pod to týsko. Pod to týsko si měl jít. Já vím, no. Počkej, teď můžeš. Pojď. Ne. No, on tam nepojede, že? Hrajete proti lidem? Ano, hrajeme proti lidem. Je tady zavřený, super. My jsme žádný kult, jsme jen šílená banda fanatiků, fanatiků, kteří nosí meče. Díky za follow, vítej, vítej. Přiš kástlo, jo? Ta rychlovka. Příbej. Teď už je čas, že jo, trošku po záru, na FCčko. Někdy bych se přijal do hry, jo, proč ne, proč ne, někdy určitě. Teda s tím snížeme, jo? Klidně, klidně, super. Požívat ten zelený, super. Chtěl mám vzít kásl. Jdu zapravat ty kásl. A jdu na ten šupr těží, super. Už ti tam posílám spearmany aspoň. A hrát ti tam udělám za chviličku. Nebo zabiju toho scoutu. A tím stavím ten siege teda. Ale pokud jsi u nás ve skupině, tak tam často kluci hrajou AJ, takže se můžeš k ním kdykoliv přidat, anebo my hrajeme třeba po večerech. S Kenshinem takhle třeba, já nevím, půl desátý večer v týdnu. No tak do toho scouta, to je dobrý. Ale tak běžte rushovat, jo, tam super. Jo, jo, dám to. Já tam připravený, ale. No zabil jsem to scouta, super. Tak, já už tam jdu za tebou. Ráda. Co zpomaleně, jo. Můj taky našel to světlo modrýho. Zkus to. Nemusím postavit spíš obranej castle, co myslíte? No, nevím, no. Jako, jestli máš na hrady, bych ho zkusil rushnout a když se ti to nepovede, tak u sebe defenzivní hrady, no. Dobře, dobře, dobře. To možná to stíhneš ještě vymlátit tak brzo, že ti hrad udělám uvnitř, ale. A škoda, nepustí mě dovnitř. Já nevím, jestli hrát uvnitř nebo venku, co myslíš? Jako mě uvnitř, jestli chceš teda. Já čekám. Tady za chvilku tam jsme. Okej. Okay. On tam má týsko, okej. Okay. Nás nezastaví, ne? Počkej, dělá hrát nebo co dělá?
Já hrát. Jo, teďka, já budu to hrát. Ne. Já budu muset udělat ten. Já si tam neposílí toho slona dalšího, já udělám ty huskarly rychle. Jo. Přitiska ty vole, co to by se rů. Zbumuju ty vole. Teď to položí na paťas. Povím se. Ty vám šmáte, už tu má najít, jo, nějakýho. No, právě. Tak to asi pomilím půl, co? Jo, abych potřeboval namasit ten počet. Pěkně, ale to dáme možná. Počkej, tam šlo ty další slony teda, ale jako... Tam prostě trápí ty, no. Jeho. To. Jo, to dám na najte mami. No, ne, ne. Já nahoru další hrát, takže super. Ty vole, jsem tak vyšťovaný z těch surovin. Pěkně. Já ani nedělám vidle, ty vole, jenom spamu. Klidně můžeme dál? Zabím vidle, super, na šutru. Teď mi střílím ten hrad, jo. Yes, máda. Jak to si s Glášem dáme, to je dobrý. To zaplať pámbu, ty vole, zaplať pámbu, tohle bylo strašný. No to bylo tam vás těsně, jsem koukal. Na mě to bylo jakoby hodně rychlý, ty vole, Kenčin je čím dál tím rychlejší a to já vůbec nestíhám, ty vole. Vždycky většinou, když už jdeme rushovat, tak já mám třeba, nevím, hrát už dávno, mám třeba nějaký huskarly píky, takhle já neměl vůbec nic, že jo, a byl úplně. Kdo ještě hraje? Je ten Tyrkisový. Ten můj, ty vole, tak on tady brání jeden hrát, ale vidíš, jak teďka dostane, hele. Já už jdu za tebou. Já budu postavit další hrát. Ale už posílám armádu k tobě, jo? Jo, klidně, no jasně. Já budu domů postavit hrát, jo. Posílám s tebou mnichy, Patragone. Sefitánku, zdarec. Jo, oh, hezkýho tam to, a on ti už střílí, ty vidle. To vidí. Počistám. No kdybys tam měl teď ty seržanty, tak ho dáš. No já na to nemám zlato, že? Bohužel jsem těžil šuter. A to nevadí, já se vytěžím další šuter, to je dobrý. Ale na ty seržanty, myslím, že docela dobrá sestava, klidně, že tím se stačí jen 4 na tom koldu, že to utáhneš z jednoho hradu. No to jo, no tak.
Já jsem tam měl seržanty, u něj postřelil, víš, ale to bylo. Já jsem se zabil lumberkem vzadu, jsem ho zabil. Půjdeme Kencha studi? Klidně, pojďte z druhé strany, no super. Klidně, klidně. Tak já počkám za tebou, nebo počkám na tebe za těma, jo, za stromama. Romantika. To zní hezky, hele. Mám tam připravenou army. Já bych musel nahrát stejně, rozstřelil těma dvěma. Nám projel scoutem pěkně. Počkej, já ti tam pomůžu, a to mám dva huskarly, hele. Nestih se. No, to rozčím ten katapult, je dobrý. Možná to projdu přes ten hrát Kenčas a... Já tam pošlu ty uskarly, hele, skrz. Pěkně, pěkně. Nebo to možná dáš, tak já tady počkám. No, já mu to budu konvertovat, on to jde. Okej. Okay. On mu to nepůjde, hele. Mě to on nezabil toho, ty vole, to je čupka, vole. Toho se to stavil. Tak, ty tam naběhnu a je konec. No, jo. Přesně. Tak, a jdu dovnitř. No a ten hrát, jo? Jo. Angonel, můžu se na něj postarat? Já ještě nemám redemption. Snažím se, ale... Bombardiáci, útok. Počkej, uhni si s ním trošku. Jo, dobrý. No, dole, si to. Nechce to nějak položit, co? Nechce, no. To je naštvaný, je konec. A. Pravda, že mám, už jsem tam posílal petarníky. Ty bych byl naštvaný. To je pravda, no. Za ní to položil nějak rychle, no. Plus 19, to byli nějaký najeťáci. No jo, no jo. Co byl, co bude ukáž? Jen zelený. Má nahráno, jak. Jak? Ten guláš jde teda s náma, nebo co? Hourec. Napsal jsem. Jo? Napsal jsem. Tak dobrá gameska, ne? Taková rychlá, rychlejší. Jo, guláš jde. Super, pozvolo. Nakonec jsme se k modrýmu dostali, jo? Jak jste tam, jo, myslím, že tam to bylo, kdyby ti zabili toho slona, Kenči, ne? Že tam toho jednoho. Tak by to bylo podle mě těžší, no, ale takhle jsem no, to no. Luxusně, ale... A to tě to povraždilo. No ty jo, jako tam kdybychom to nedali nebo se stáhli, by to bylo ještě delší ta hra asi. Asi jo, já to se zvu. Tam jedině vždycky to dopadne Kenčas tak, že na mě budeš muset čekat, no. Počkej, čekej. Dragone, zdarec. Daří se, hele, teď rychlej. Výhra konečně, tak. Cože? Jsi si říkal? Rychlej, že to nemusím čekat. No, tak teď jsi to viděl sám, že jo, a ten hrad ani neměl postavený. Vždycky to bylo tak, že Kenčas udělal síč, měl jednoho slona, já tam běžel a začal jsem dělat hrady. Teď to dopadalo tak, že Kenčas měl 4 mnichy, 7 slonů a já jsem měl 4 píky a ani hrad jsem ještě nestavil. Viděl jsi ten rozdíl? A možná guláš nebude moc toto... No přetáhne, ne? Pojď, až se tamkoliv napojí a... Jo. Jo, je Feiji, je tam, takže ho přetáhne klidně, pojď, až. A pozvám, že jsem ho poslal, nechce to přijmout.
Ahoj. Zarec. Máme skrytou. My to máme skrytý. Tak jo. Zvánka, moment, už přišla. Super. Jsem na to koukal, na ten váš meč. Přišlo mi, že to zavolali brzo. Jo, no. Z jejich pohledu si v chatu totiž psal ten modrý, si stěžoval zelenýmu, že dělá málo nightů a pozdě. A nechal si je skonvertovat a rage-nul to. Ale v tu dobu měl ten zelený jako asi o 20 vilů víc než Kenshin, takže jsem si říkal, že kdyby jel 3 stable, že vás možná ještě mohl jako podzdržet, nevím, ale oni to čsudli. Tak Guláš, jaký chceš ban? Řekni si, my si vždycky ban bavíme jednou mapu. Jo, z těch, co zbyli, jo. Jo, jo. Tak já nechci vodu, tak asi ty ostrovy. Dobře, dobře. Super, to jsem měl preferovaný. Takže si dáme, tak dej tu druhou vodu. Tu neřek, takže to je v pohodě. To ti nevadí, jo? To je za rukou střed. No, ale tam je pořád šance jít pěšky, ale jako... Tam nám minule Guláš radil, takže to dáme, to vyhráme. Jo, zjistíme, bude prdel. Ale jako měl si pravdu, no, tam jako ten síč, tyvo, tam by se hodil. Tam, kdybych udělal ty škorpiony možná hodně, no. Ale... To bys ti asi ten hrát ale zrušil, ne? Já jsem tam s těma svýma škorpíkama nemohu vůbec. Ne, já myslím, víš, jak jsme hráli tu mapu, tuhletu, jak jsme hráli posledně, jak tě vymazali, mě vymazali taky. Pak jsme se trošku schopili a asi Guláš mi tam psal síč, jo. Ale tam jako kdyby naspamoval ty škorpíky, jo, tak by to možná pomohlo, jo. Ale ono z odstupu jako divák člověk vždycky vidí jiný věci než jako hráč a to se to kecá. Jo, přesně. Tím mladším. Ne, to zase potřeba se. Sám když hraju, tak sotva stihnu číst rady nebo čet. A zase dobrý si potom říct, ale jak říkáš Guláš, prostě potom to každý vidí, že jo, po té hře. Tak to vidíš vždycky, že jo, když to sleduješ a třeba ty hraješ nebo to a my koukáme, tak vidíme strašně moc věcí, že jo, ale když to hraješ, jako když hrajeme všichni, tak ty věci, které normálně vidíme, taky nevidíme, že jo. A jo. Tak jo, máš hlavu plnou toho, co pojedeš, co bys mohl jet, se to najednou změní, protože oponent jede úplně něco jiného, že jo. Jsi tak zaměstnaný, že nějakýma věcmi nepřemýšlíš. Já nevím, jak měli scoutnutí oni vás, ale vy jste tam k ním dlouho vůbec neviděli, co se tam děje. Přišlo mi, že jste měli třeba 2/3 mapy a vodu, a oni měli 1/3 tak pevniny, ale nebylo vůbec u nich vidět, co tam mají. My vždycky koukáme, ale my čekáme na to, co vyjde z té temnoty. Jo. A vždycky, ty vole. Mordor prostě. Jo, no, jasný Mordor. Alt F4 a nazdar. A pak jenom, tak tohle asi nedám. Nejdřív, hele, pohodně tlačím, vypadá to dobře a teď najednou z té temnoty Mordor a tak to asi nedám. Jo, no. Tak přece si přišel Sarumane. Jo, no. Kde jsou ty enti, když je člověk potřebuje? Tyjo, tam by se hodili, no. Tam by se hodil i smíšek, už cokoliv by pomohlo. Ten by házal ty kameny, jo, myslíš? Do té hlavy. Že tam ten slučák bojí sama, jestli půjdu s něm. Vidíš, potvoru, tyjo. Tak jo, uši, tady je to jasný. Tak co s tím, tyjo, to je zase něco vodního, nebo... To je tam ta mapa, jak jsi mi tam radil, to je ono. Uprostřed je velký jezero, takže zazdí boky a ovce jsou v rozích. A mám jít jako flank po zemi? Klidně. Já můžu jít, jak to uděláme teda, kdo s kým? Já bych dal, že pak flanky půjdou na zem. Se budou soustředit prostě čistě na zem a pokyti by chvilku hráli vodu. A budou pokyti mít potom koně a já teda pojedu luky, nebo co? Já budu mít koně a slony, já mám tméry, takže super. Ty koně by byly nejlepší, jo? Můžu to nabumovat úplně v klidu, takže parádička. To já přemýšlím, Portugalce, Korejce. Tak asi Portugal, ať máš ty levný nighty, ne? Můžem si nějak pomoct. Okay. No, dobře. Zdít se asi chceme. Jo, tam ze strany uděláme nějak, hele, Viking, God, Briti. Ty prdě. To... Kenči nevidím, deja vu.
Já taky, takže já se zazdím tak, že ani goti neprojdou. Přesně. Přejedeme, úplně rozdrtíme, nemilosrdně. Já udělám nějaký lodě, ať si to tam to. Ale začnu ti spamovat teda nějaký jednotky hned. Já půjdu rychle do luku. Okay. Jsem to skupu a rádkovat. Ale já jsem na straně s Hourecem? Jo. Takže já zkusím už ve feedlu tlačit něco s těma arčnama, anebo mít FC rozby. No to je super, já budu taky FC rychlý. A na IT pojedu. Jak to půjde. A pomůžou mi dost ty ovce, když taky nějaký počnu. Myslím, že tady v rohu by měly být 2 a 3 a 3, takže dohromady 8 ovcí navíc. Divoča. Tak když jich budu mít jako dostatek, tak to si dám klidně 2 na 1, že? Klidně, hele. Jste vymysleli nějakou taktiku, ale vždycky taktiku nějakou trošku vymyslíme, ale jak se začne, tak taktika se mění. Jo, no, jsem se našel i prasata, už jedu pro ty ovce, ty jo, teď koučím. Tak aby ti tu ovci zabil ten zil dřív. Už je to všechno úplně. Hlavně tu stranu, jakoby rychle zavolovat, ať máme klid. A... platí se, aby flankil taky lodě, jako na jídlo? Ale myslím, že ne, jsou přece na to, jak to většinu na to umřem právě, teď. No, teď okay. Jako na jídlo si myslím, že do začátku ti to něco hodí, že jo, aspoň. Jako teď, když ho rozjedeš, tak ten feudál ti to pomůže a... To ten, kdo bude mít vodu, tak je dřív castlu, no. No, zase jsou tady ty ovce navíc, takže... No, je to rozdíl, no. Velký. Okay. Já bych zkusil tam 2 ovce. Já jsem barákem, asi chci na minule. Teď to řekl ten Nazgul, nažar se jeho maso. Přesně. Nebo jak to řekla ona, ale já nejsem muž. Jo. Tohle na to nemůžu říct, ale... Ne, prostě to nedělali. Tak plán se vždy mění, no, a i při Warhammer za trpoše, no jo. A co ty vlastně za ty trpoše, jak ti to jde, jak ti to baví? Já tam našel zatím 2 ovce v tom roku, takže tam ještě musí být 6 či 3, myslím. Fiška. Je to druhý prase, ukáž. Tyvo, to je daleko, to druhý prase, mrcha. Do něho radši půjdu teďka. Tady. Neumírem. No, nechoď s tím prase na kávičku. Chodím tak na blízko. Pak kávička nic? Ne, kávička ne. Ale nevadí, vyjedu dobře, ale... Neposívám se k písku, až nebudu se, ale to se stává i v lepších rodinách. Přesně. Mně to přijde jako mix elfů a beastmenů. A dneska jsem si natočil další díl. Já jsem se našel ty ovce, ty tam docela sere. To byl někde skovaný pediment. Ty jsi našel, máš něco? Jaký ovce? Nevím, ty základní no, podle no, mě. No, 3 by měly být navíc, po 3 by měly teďka ještě být v tom rohu. Aha. Právě hledáme, jak vůbec je teda neodebrali, ale to nevím.
Oni bývají takhle třeba za lesem takhle, třeba schovaný mrchy. Jo, se asi tisíckrát hauzu, tyjo, to je strašný. Když jedeš bydle jenom, třeba tak to nějak dokážeš třeba pohlídat, jo. A jak začneš dělat k tomu ty fišky, ty pak se vůbec neuvědomíš a jsi hauznutej hned. Jo, přesně. Jo, no. To oni budou někde po šesti tyhle, to je mi jasný. Přijám ti Kenčas nějaký zvířátka, jo? Jo, díky. Já to tam scoutím zádu, tak. Jo, já jsem Brit Mirror, doprčic. Tak tady budu rád za všechno. Brit je minimálně 4 vody, ten je nabouchaný jak vláter. Tak, já už jedu druhý přístav. Co jsi parádička, samo to půjde, hlo. Samo. Se obávám, že tady dostanu, jestli že jede tolik lodí. Ale. Tady takhle hezky voluje, hele, po večer. Andrej. Já jsem stavět budovy, ty nevím, co. Je stan, co je dva. Mary mají strašnou výhodu v tomhle, no. Jo, fakt jsem, našel starý. To myslí vážně. A ti vám posílám toho skauta. Jo, zabil mi tam dvě lidi. Jo, on ti zabil villagera koukám. Skautem? Dvě. Já jsem ještě neměl na click wave a já jsem začal bojovat s tím druhým. Jo. A kde je? Šuvin. A neznáš aktivilo, vždycky mají tendenci to zalíst za hradbu a zvenčit to všechno stavět, ty vole. Jo. Tady nikdo nemá rád svůj život. A našel jsem toho šedýho scouta, možná ho zabiju. Jsem to následoval. Bohoj si, zdarec. On nám ten šedý možná odtahoval ty hajzlo, teďka mi ten našel ty dvě. Dobrá. Nezabiju to skvělý. Ta voda už jak vypadá. Já jdu teďka pas kasu, takže. Mě lovím fireou. To je špatný. To je. Zabiju to skvělý. Jdu kasu, jo? Mhm. Čurák toto kurva, tuto skauta nezabiju, vole, prostě. A pak aparí tam jde šedej scout, možná bude. Našli jste ty ovce, to zadu tam. Já dvě jsem našel. Myslím kluky na druhé straně, protože tam jde ten šedej scout. Něco jsem pozbíral. Minimum life, víš. Ale modrýmu ničím fišky, jo, Kenčas. Super. Já se tady bráním proti zeleným scoutům. Já ti tam začnu posílat ty píky, já jenom skočím dobu a jdu. Dobrý, dobrý, hele, pojď to castlu a pak to podefujem. Pár scoutů mi nic neudělá. Tak půjdu taky ty hodně budu castlu, budu super lepší, jo. Pomanácí. No, kde jsou ty pajky? Prčic. Šli jenom. Ničí fišky, ty vole, to mě se.
Bacha, když tak tady mezi náma pobíhají ty zelený skauti, jo, no, jsou pod tebou, ale. Už mi zabili vedle, no. A běžím tam k tobě. Dobrý, jasno, tak. Když tak si posílej ty kopí k sobě, hele, tady. Musíš ke mně. Budu muset rozjet vodu. Ta vodu, farmy. Takže do ohnívky, jo, mi čas teďka. Ten hrát. Snažil jsem se ho nahoru, ale to už nejde. To jsme neudělali, stejně koukám. Ten brit, vidíte to tady? Ty nepojdu po zemi hned. No tam plácně hrát. Oni to tak dělávají, no, že to zabetonujou a... Snaží si získat ten předstih nad náma. No. Ale mu pišky, jo, čerý mu. OK, super. A modrý mu tady ničím přístav nahoře. A když to vyhrajem, tak já začnu dělat fišky, ale to nemá význam. Jo, ten má strašně moc lodí, ten světa modrý. Oni pojedou asi vodu, tyjo, a to nevadí, já se stánu. Budu mi teďka rychlo plánit, super. Ty unikátní lodě jsou super na velké. Jo, oni super jsou, no, ale já nevím, jestli dokážu, a teď chci taky jet nějaký té jednotky, protože kolikrát se nám to vymstilo. Takže chci pomoct Kenčasovi co nejvíc. Tak to je ten původ velký dokázný. S tím jídlem. Ale tam pojedu pozlobit, jo, už teď. Ale já se snažím, mám tady 7 těch ohnívek, tak tady kutezím. Super, klidně, klidně. A ten Tyrkisový, ten už má zničený to loďstvo, nebo nemá? Ale šedý mu ničím fišky, už jsem zničil 3. Ale tady je hodně. Jo, já už tak půjdu pak pomoct, hele, zatím. Jo, přichází, tam přichází ho strašně moc toho, super. Jsem to modrý, že mám moc těch. Jo. Tak mám teď hlavnější ty lodě, super. Se k ním podívat, co dělají. Okej. Ty pálí mlučišní ty těma pálivkama, lol. Ale tady jestli máš lodě, jdeš tak? Jo, jedu. Nebudu ti pomoct, super. Čeká, je to... Už mám tam všechno. Takže mám vylepšený armor na nich všechno. A teprve teď vylepšuje, tak počkej, já se stáhnu na chvíli. A jednu kterou zkusím dozapnout, jo, ale... To popálím, dívej. Pěkný. Super, si myslím, že můžeme zase si rozjet to rybaření. Pěkný. Hrále se budu, jo? Paráda. Borci. Jo, fajtíme. Přesně tak. Pálíme to jak divý. Pálíme všechny bojový lodě, ty necháme až na potom ty.
luxus, ty pecka. A zničit ty přístavy, jo? Jo, jo, ale tady jsem ještě k tomu tady nějaký, to musím dělat byli. Super, upalím, olou, paráda. Ty vole, jak přichází o lodi ten světlo modrý, těch rybářský. No, beru, Paťo, jestli máš dvě lodě. Jo. Jo, Mangonely. Já jsem trošku přečíslený tím. Já ti budu poslat takovou nighty, jo, můžu stavit dělat stávě. To budu rád. Nebo slony, uvidím, co bude lepší. Jsi slony nebo nighty, co bude lepší? Nighty je. Ale přidej, protože... Jsi tak 20 krozbů. A tady má lodě v přístavu, pojďme to zničit, ten přístav. Jo, jo, vidím. Jo, ale klidně se teď vykašli na flotilu a začněte jednotky. No jasně, jak stavím stáje teďka, že takové, ale už je půjde, dělám ty nighty. Já jsem uvnitř, teda on je uvnitř, já mám ještě jednu malinkou zeď, ale tohle je špatný. Pojď, neboj. Já už jdu ty nighty. Posílám. Tak, jedeme, vyhrajem. Viděl jsi zaklínače troj, už je to? Série, trojka. To byla ne, trojka, čtyřku dělaj, trojku. Ne, trojka dělaj, jo. Zkoup si ty vylip, jo, ať na něm přicházíš, dobrý. Mám tam najít, ale počkám si na ostatní nejty. Já dělám mango. Super. A já budu dělat ještě kovárnu, ať mám to. Právě mi nesmím přijít na to další blok, to přední odstavil, ale... Asi bude chtít kenčas imp, viď? No, to zahradu, vole, dám na tom. Tak já se tady připravím akorát teda na tu jízdu a... Já mu vyklepnu ten mango, ale zkusím. Půjdu na to, ne, na jim. Čekám na další rytíře. Vyjíždím to už po břeži. Tak super, už mi donatí panádička. Třebu armor, auto. Na ně přicházím. Ty už tam pošlám, posílám ty nighty. Pojď. Jedu. Dobrý, jen mangle my down. Mám dám to takhle, nebo mám počkat ještě? Já ti zbourám ty hradby. Jestli se tam schová. Ty on má ještě lodě tady, hourec. Máš plus 2, tak to dáš. Ty nemáš plus 2, ou. Nemám, ale mám obranu jsem na ně vyzkoumal, to by možná šlo, ale uvidíme. Jo, ty lodi musím stáhnout, jo, dobře žilo, pardon, tomu vysekne dobrý, ne, musím to vysekl pěkný, jo, super. Je, tady mi ten fajda jde. Proženu mu vidle, peru mu na vidle, jo, rovnou. Tady budou vidle, můžeš možná střílet. Jestli ty, já to zkusím. Kdy budeš imp, ten čas? Dělám na tom, no. Rozděl jsem ekonomiku a půjdu do impu. Jo, přišel aspoň nějaký vybl, přijde, hele. Pojďte tady, utučit. No, to stáhne, pojď, stáhnem se. Ale já jdu imp, jo? Budu bombovat, no. Okej. Počkáme na tom kopci mango a můžeme to tam držet, ne? Hej, oni zase mají plodě někde, mě to zničil. Přijdeš z toho kopce pryč? Tak já tam nebudu sám, jako já jsem myslel, že tam... Jo, jedu ti tam, jo. Já bych tam placed tou castle totiž, ale... Jo, já tam pošlu další nighty, už tam posílám, ale... Dobrý, už to je. Jo, proto ti budu pohlídat. Jedu jim. Ovšem dělám i to. Musím najít ty lodě, kde mají parkanti ty. Měli byli všechny ty plamenometný. Co Kenshin říká na to, že Shogun bude ve Warhammeru 3? Tak oni jsou tam Japonci, že jo, normálně v loru. Stejně jako Arabové, Indové a tak. Já
Zumpatěl zničil ty lodě? Nevím, buď odjeli, nebo se mi asi nezničil, to spíš odjeli někam. Jdem ještě prohledat tu vodu, no. Ale jo, uvláště už mám army, to je super, Knightu. Co Kenčas ještě mám k tomu rozjet, když tak bude potřeba střelce, pojedeme? Je tomu gotovit, nevím, a když na toho Franka, možná kopí? Okej. Okay. A dělám katy se skrmama. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Tak já už to připravuju všechno. Dobra, ty bych mohl možná nějakýho kopí, kopíníka. Kdyby náhodou, kde? Hmm. To jsou ti lítěž všichni, uvolejte tam. Tam jdu potom katapultu. Já jsem rozračkoval ty střely. Dodla to navíc. Já se tedy těže schovám k tobě do hradu, ať se vylečí. My tam jdou další, jo. Už má imp, jo? Tam je kanec. Pojďme, ne, šlapem, šlapem, než jde zpomalený, borci, pojďme. Jdu taky imp, jo. Branu spíš. Já mám treby, jo? Já taky. Máš, najdi tady. Možná zničit get the point. Jo, potřebuji. Dík. Nechci mě nečíst. Já mě nechám upovat, ať mu sekají do toho, super. Chci dřevo rozjet trošku. Ej, sorry, já jsem mi vyhnal. No, dobrý, dobrý, pohodě. Ale přijdeme, přijdeme o vodu. Tady jich je strašně moc. Tlačte na poušti. Jo, jo, tlačíme, tlačíme. My tady tlačíme taky pěkně. Tady jde tím, oni nic neudělají na té vodě, hele. Tady máš paťas ohnivky, ale jo, vlastně na to. Pojď tam jaká. Asi, jo. Já znovu skočím, já mu rozsekám zatím ty 50, věc, pak můžeme probět přes to. Ne, sem střílejte. Já musím ten aim pivot, kdyby to chce. Dobrý, ale to jsme mu zničili. To aim taky. A pozor, musím se... Nemají tam díru náhodou? Nemají. Ale víte, mají kot? Počkáme chvíli. Počkáme, počkáme, přesně tak. Učím tu bránu zelenou, jo? Jo, bacha, má tam mangonel. Tady je. Ty. To je hodně jízdy, no, ještě, že má. Ještě máš ty halby. Jo, jo. Nice. Jdeme mi otevří nohle, jdeme dovnitř pak. Okej. Okay. Ale chcete tam poslat tu jízdu nebo tam nechat tu guláš? Já jsem guláš. Ne, vy dole. Guláším si, guláším se, rajte. Dobře, dobře. Já se ptám v pohodě. Musíme začít trebovat za chvíli. Já udělám už do impíček, ale ještě mi to bude trvat. Tak to pěkně spolu, Peťas, jdeme na to. Můžu postavit hrát. Kavalíry, škupy, šlapy. Měl to poslali do rohu, ty ovce, co jsou tím dělaně, mám to vzal ty ovce. Někdo jídlo?
Potřebuješ nebo chceš poslat? Můžu poslat asi. Ale ne, ne, dobrý, dobrý. Jo, super, pěkně trebuješ, pěkně, pěkně. Jo, tomu chtěl mít tam jeden, tak si myslím, že to bude dobrý. To budeme potřebovat ale asi víc albů, no. Jo, děláme. Stáhneme na chvíli. Tak stáhni ty treby, jestli to půjde ještě. Dělám a tam. Ne, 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 oni tam spolu, když myslím. Když on tady má, oni dělají druhou díru, ale tak stáhnou. Pytle. Mě prošel dovnitř. A vidím. Potřebuji rozjet. Já budu dovnitř s těma najtama. Ale když tak se můžeš stahovat, jo? Já tady spíš držím pomalou obranu. Dobře, dobře. Já mu řeknu Vili na zlatě teďka, víš? To jo. Jsem to postaral. Já ještě nemám full upgrade a kantry na level helby. Až budou, tak se tam nebudu bát, ale... Super, super. A to jenom pročíhnu, hele, tady o to zbytečně nepřijdu. Já jsem pojedu, mám půl poježit ekonomiku, víš co? Jo. Ty jsi tady zatím pěkně chráněný, oni musí s těma helbama nahánět, kurák, no. Budu do ekonomiky. Rytle. A víš tam taky hrát? Někdo jídlo? No, no, no. Včera přichází strašně vidlí. Barvu a jídlo, jestli chcete někdo. Ne, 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 ne. Ale já mám teďka taky všeho dost. Okej. Okay. Posílám ti tam jednotky a spamu. Ver. Hezky jsi to tam uspal, hezky. Teda přijdu v ohrady, no. Tyba dole nás tlačí. Jak se soustředíš dole a nahoře? Zkusím, akorát nemám střelce, no. Tak střelce na goty jsou na prd, ne? No, on tam má i tady víc, ne, nemá, jenom huskadle, tak to je v pohodě. Fala. Ale jede šampiony, jo? Okay. Vidím. Jenom asi jo, no. Budeš dělat píky nebo mám dělat? Ty budeš dělat píky, že asi? Já je dělám, ale... Super. A mi jich málo, mi přijde. Ale... Já tam budu muset jít asi fajtit, no. Pojď. Jdu, dobře. Ale na bys pobyl ty horobartníky, jak jsi běžně nabíží. Jo, a já budu taky, já už hodně taky budu. Prostě musíme fajtit, no. Možná mu počnu na ty... Já mu to počnu na ty střelce, hele. Já je tam zkouším dostat, ale... Sekejte, chlapci, sekejte ty vole. Jo, dobrý, pěkný. To vystřílej, dobře. Babi, dřevo, jestli někdo máte. Já jsem mu pár mých vyseklo toho, super. To má dobrý, on tam má hodně píku. Myslím, že mu to nezůstane živý. Takže ne, no. Čem posílám další. Na to já neudržím, ale... Už se probíjej. A už ti spamu nahoru. To tady tlačíme. Tlačte. Jak mu vyjdu do ekonomiky, jak to bude super. Tak mu třeba odpískat něco. Ale... A já už...
stáhnu. Musím stáhnout tobě radši. Už jedou. No, dobrý ten. Já nechám tě trebuše tu chránit, jo? A ti nechám chránit ty treby. Půjdu. Pěkný, pěkný. A on mu tam dal víc. A je, tak možná bude se tím líhat. Hele, máte nahoře ty, jo? Trady. Tak rozejďte tam dole v rohu. Ty vám zas dřevo nemám. Jo, už to máte, ok. Nechcete někdo? Vidím dál kavalie, lol. Ty mě beru jídlo. Přijde mu ty kopii, please. Flaši. Jo. Pokáž mi zima. A někdo vyleče na pobě, díky. Já mu beru na ekonomiku. Beru mu dál. Zlato odchytnete. Ty vole, nás projížděj. Musíme tady prostě projet jen, no. Já projítím světlo modrýho, no. Projížděte. Ne, to je zabíjí vidle. Aby mu strašně moc vidlík, jo. Ale bacha, tady jede jízda. Chci stáhnout, a jo, ty vole. Ty seš předvoj, já jsem dočišťovač. Jo. Tam trošku. Ti blíž, to ty skrimice tady s tím budem muset. Jo, bacha, oni jdou, já jim jdu naproti, o těm zvaným, oni já jdu nějak dozadu hajzl. Jo? Já mu odnápam jdu z svůj. Jo, někdo nám tam je, zvládneš to tam, já to tady zvládnu. Zvládnu to, neboj, zvládnu. Tak já si, ale přijdu taky, já si. Super. Já mu to vyseknu. Tak mám na ní všechny upgradey, takže pecka. Tady jde hafecky, masolek. Stejně jak můžeme rozjet trade, když jste. Jo, klidně. Já bych mluvil se jako tomu zelenýmu, jo? Já mám dost všeho, jako jste jídlo zlato někdo teda mám. Nemám mě klidně klukům pošli a mě by pak se udělal zlato na ty kavalíry další. Kluci, kteří chcete co? Jídlo, zlato? No, jídlo. A barva? Červená. Ty vole, to tady projeli jak... No, nevím, to prostě nejde zastavit, jak je to impu. On tam poslal teda vám něco na horu. Jo, určitě jest. No, jestli něco můžete, tak jo. Já tam aspanový vzduch vám říká. No, tady to vypadá dost nadějně, bych řekl. Jo, byla všechno tam držet teďka svůj sám. Já jsem vyčítal do ekonomiky tomu vyčítal. Jenom s ním na chvilku pobíhá a je postřílim. Jo, super. Ty vole, mě vraždí vidla. Ještě šedý můžu na vidla jedu. Už tady tlačí karpeti, ty vole, než jsem tady. To bude hrát, ty vole. Já musím stáhnout tu kavalerii k sobě. Někdo surky. Je mě zlato klidně, hele. Já jsem to poslal Kenčinovi, že? No, vám to pošlu zpátky, protože jako... Kdo chce teda, obrec? Klidně, klidně. A šípka z tu dole. Hej, tady je sítě. Kdo jsi to naposlal? Kuštý.
díky. Parádička. Tyjo. Polarista, ale musím se tady ubránit, no. Ale no, jestli se tady bráním, tak by to možná šlo, tyjo. A mě tady rejdějí nějaký zelený, tyjo, kde? Jo, já tam počnu nějaký rytíře na ně, počkej. Přeznář, jo, to všechno projíždí jak svině. Ale nevadí, nevadí, pojďme. Tlačíme, ale tamhle rytíře nic nemám. Tohle je problém, hoši, potřebuji tady něco proti zkradlu. Tohle na Brita není dobrý. Jedu ti tam za nějakou kavalerii, jo. Tady bych potřeboval včas nový kastl, ale oni budou i pod kastl. Pojďte, pojďte, šlapem. Tam jdou vyseknout ty trby tam. Jo, ale to nejde tohle, já musím to tlouvat. Teď dostávám strašně. Čudáci, jezdí do toho vyka prostě, vím, co vůbec. Pojď se tam jízdu, jo, už je tam nejde. Krásno. Ty laťka a já jsem najednou o 30 popka míní jako na lidi a mám celkově půlku popky, cože? No pojďme, držíme. Nejak by to bylo ty treby, jo. Super, oni dělají taky lehkou jízdu, ale oni taky už jsou bezeknou. Nemáte někdo jídlo? Já jsem měl dost goldu. Jako já mám jídla dost teďka. Tak jestli můžeš. Dobře, já ti jdu zachránit ten hrát, jo, hele. Já pobiju ty kal, já pobiju. Kde se tady furt spadne někdo? Já mám na drhou. Ale oni by to asi nedali, to by nedali. Někdo vyruže ho. Já jdu do boomovávat zase, protože 55, ty krásno. Pán, jak mi tady vybyl to echo. Pán, tomu ty můj radu, ty vole. Zabil jsem mu tady to, zabil jsem mu tady. Tak máš ještě takovou rece jednotky? Jo, dík, jdeme, tlačíme. To dělá? Jo, bacha, ty jdou mi tam za tím skadly. Vidím, to jdu na ně, neboj. Takže my proti něm nemáme nic moc rozumět. Ne, a ty kavalery, by ta jízda proti jim pomůže. Myslím, to nesejme, že to bych to udělal. Na tyhle by mít čas. Jo, super. A pár jich počnu na ty střelce, parádička. Ty vole, aha, tak to není taková parádička. Ale pokusím tam další jízdu. Možná dojde rychle. Já mám skovaný eko. Nebo vodu my nebo oni? Cože? Nebo vodu my nebo oni? Oni mají vodu, myslím. Ok. Ustaví jej hra. Je tady je idláčku. Tak bude na dřevě. No pojď, už tam je tu kavalerie doba. Takže vidět na... A dá se počítat s tím, že bych tam tam jenom tak ne, hned ne... Dobrý, Jenka, se dám, ale ty tři tady vzadu ty budou držet. Super, super. Máš pomoct kluku s tou jízdou spíš. No, to nechcem posílat tady na smrt. Na ty paladiny, pojď pěkně. Já zkusím tomu zelený možná do Eka, tyjo, věc, co? Počkej, on jede tobě. Hry. Hele, a máš zásoby zlata? Takovou nemám, nemám teďka žádnou zásoby zlata. Aby si mohl nahrazovat, kdyby si o ně přicházel. Když pojedu trash, tak aby... Jo, už tam běžím ten čas. Nevím, na tam na to. Tyjo, mě zabíjí vedle. A je ti tam zelený, jo? A ti tam budeš chodit. Tady jedí zelený, jo? Jo, z tebe, no. Fakt tam. A už to vyčistíte, nebo ne? To je ještě. A mít ještě. Do helbu doma nebo ne. Ty vole, mě tady furt rejduje. Jistu, ty vole. Ty
Teďka na nás to tady to padá, já to nestíhám. Bych se měl nějak zazdít, ty vanu, nevím. Kampion. Vai aí, tem que fazer com o Kojin. Acho que o King vai lá, né? Vamos ver se é jaký zlato nemáte někdo? Ne, jo. Ale můžem tradeovat, ale jestli nám to teda neberou, no. Já traduju, ale... Já jsem na suchu. A když zachráníme ty hrady? No, když nezachráníme ty hrady, jak jsem tady asi vyčištěl. Ale tak je to jak to je. Když schomal to spojím lehko, no. Já bych musel půjčit tam lehko, no. No ty hrady zachráníme, pojď tam musí zdět, no tak tam je. Já musím zkusit do ekonomiky zase, nebo nevím, teďka tady jsem na koni, takže... Asi si tu armádu šetří, protože přijdou nový huskádly a já zatím... No, hlavně máme furt nápory tady, že jo? ...stahuje proti huskádlům, to ty fajty brát může. Já vím, no, 40 jezdců, no, do kopí na mě. Já radši bych vzal lightka do eka, než ty palachy, pokud nemáš dost goldu. Já nám to tady zase... Nemám gold. Tady, jak nám tady běhají v tom tradu. Koučení čeji ty stáje, co mám, no. Musím stáhnout. Takových shiftej nějaký. Wow. To co zjišťuju, tak goťáci tady na tady mapě jsou teda jako peckózní. Ne, neporazitelný, já nevím co dělat, ale já tuhle mapu hrát nebudu. To mi sice směješ, ale co bys tam dělal, ty vole? No nic, jsme vstali oba, no tak jako co? Vlastně ten dvakrát nás porazil goťák. To mi to přijde už směšný. Ani nestihnu svičnout, bych chtěl si pořádně. On se regeneruje takhle rychle, jo! Viděli jste to? To by bylo. Ten viking jako... Já to volám, jo. Takže co byste tam měli? Franka s Gotem? Jo. Docela vražedná kombinace teda, no. Brita jsme skoro zničili, jako než se to otočilo. Jo, ale... no, to stavě jsme měli, to šedý jsme přijeli, to. Buď jsme jeli moc dlouho vodu a nepřepli jsme čas na jídlo. Ne, my jsme vodu nejeli, jsme ji prohráli hned. No. Tak prostě, nevím, ale mohli zahrát víc. Mohli být vyšší, ale... A já jsem se úplně vylekal, jak se z mýho pohledu, já jsem si to asi dlouho neuvědomil, jak to máte. Já jsem měl jednu dobu 6400 zlatá. Jistě po plnou arbalistu tlačil jsem tam skoro sám, tak jsem všechno rozdal. Pak jsem jednou přišel proti Gotovi do pár minut o všechno a teď jsem tady měl zase obnovit. Než jsem rozjel trade, tak jsem držel jenom halbama. Ale bojovali jsme statečně. Já jsem za jednu cestu 121 goldů, to jsem ještě nikdy neměl. Kolik má killů ten goťák? To není možný, vole. 631 a Francouz 908 kilů, jo. Ještě hraje, ne? To je šílený, ty jo. Jasná dvojka, jo. To ve stíku, tady tu mapu zkoušej. A vždycky, když to hrajeme, máme proti sobě Gota, tak vždycky prohrajeme. Tak to chce buď Teutona, nebo nevím.
No, hlavně to chce nějakou cívku, která může něco dělat z regulérních budov a nejenom z hradu. Nebo samuraje, Japonce možná. No, možná Japka, no, protože já tam mám pro tom Godově největší problém, že já nemám nic prostě na toho Huskarla pomalu. No, na to se hraje klasická pěchota a zatím HCčka, ne? No, jenže když tě prorve dřív, než ty uděláš vůbec chemii, no tak jsi prostě v prdeli, no. To horec zdaj, když jsou pohodě. Já už to nějak poružal, jdu na ten svičák. Že můžete klidně dát tak Goťák nejde porazit nikde, pokud se rozjede. Jak na tom byl Got? On jel im 35. Goťák nejel vůbec bodu, jediný kdo nás tady brzdil, tak byl ten Viking, jenom nás nahlodal. Jinak ta voda asi evidentně nemá význam vůbec, ale jako my jsme moc lidí nejeli teda tentokrát, teda. Nebo já ne teda. A paňský tíčkou jsem to tady bránil tu zahradu. Ale kombo Halby, Champion, Huskarly a k tomu ještě Francouz celá jízda, to je kombo jako prase. Genshin byl po 10. minutou ve fílu, to si jel jako nějakou agresivitu nebo si pokec? Pokecem. Aha, a to si jel SCčko nebo si chtěli bodu? Ne, já jsem si tam vybojovával ten vol, že jo, takže by tam se obsadili celý ty kopce, co jsou mezi náma. Já nevím, jak se to hraje, tak se na to ptám. Ne, já taky ne, ale jako mě už začíná fakt jako slova jako fakt štvát, že oni si udělají jednu volu, udělají tam tunu hradů, 90 nějaký jedný jednotky a všechno to okamžitě přejedou, no. Tak nevím, jak oni to hrajou. No ale tak já jsem to jako Brit asi zahrál podobně, v nejužším místě jsem to zazdíl, postavil 3 hrady a tam odsaď jsem tlačil arbalesty a longboomery, ale věděl jsem, že pojede horec koně. A tak co za toho Brita mám dělat jinýho, já jsem se tam přidal halby, no. My jsme tady měli jako dobrou armádu, no, ale prostě ten Got tam toho narval tolik, že... Bohuji si, tady to je naše achillová pata, jak píšeš tu vodu, to asi chtělo. Minule, co jsme hráli, tak jsme vodu vyhráli, jako totálně vyhráli, neměli ani jeden přístav, neměli nic. A stejně nás přejeli přes souš. Tady jsme vodu teď prohráli a stejně nás přejeli, vole, prostě. Ale Pačas, my jsme neprohráli vodu, on si tam pak udělal lodě a my jsme se soustředili na tu souš. No jasně, ale jakože jsme tu vodu jako nechali. Předtím my jsme ji, jako když jsme hráli s Kenčasem, tak jsme tu vodu ovládli, jsme měli oba dva flotilu, vole, celou a tady jsme jezdili a pak už jsme to taky na to kašlali, že jo, protože jsme ji vyhráli. Já ještě mrknu na záznam schválně na tu vodu, já jsem si to tomu vyhráli teda. Jako vyhráli ze začátku ano, ale teď už vlastně nás přijel ten Viking, že jo, těma loděma. Ale já se přiznám, že já jsem přecenil svoje síly, když jsem řekl, že to tam udržím sám. Ve chvíli, když jsem potkal Gota, ten nestih utéct a on mi smazal armádu v takové hodnotě, už ten Brit ne... I kdybych totiž tu armádu byl schopný včas stáhnout, tak jsem jí pod těma třema castlema mohl držet proti těm armádám dost dlouho. Ale jo, kdybych tam měl mít shield, ale takhle jsem se nechal vybít od jednoho Gota. A pak už s tím Vikingem už jsem já padal jak domino. Jsem se měl držet víc pomalu. Vzadu a dávat víc času. Možná, že i tak jsem měl se stáhnout k hradu, dostat tam sám, netlačit, abyste mohli tlačit ve třech na druhé straně. Nebo no, jasně. Protože Brit jakoby tlačí pomalu, ale brání se taky, ale napadá se taky blbě, takže on jako je pomalu zatlačený i pomalu tlačí dopředu. Tak my jsme vybojovali hodně, já jsem se mohl stáhnout, abyste mohli dvě tři. Ale myslím, že tam rageoval taky jako pěkně. Ale. Háječku, zdravím, ono je dobrý tu vodu vyhrát no, a pak pozdější fázi, pozdější části si tu flotilu zničit a nehrát tam. Docela cool je používat přepravky, když vyhráš vodu, jezdit jim do Eka, no, jenže na to většinou zapomenem. No. Ale jinak teď bychom asi rádi, ale jako to prostě nemůžeš pustit. Teď si zpětně říkám, dokud jsme byli v Úžině, kde je výhoda Brita, tak tam jsme se válcovali. Jak jsme šli na Open a já jsem tam zůstal sám, tak to byla strategická chyba ode mě. Mě prostě jako přiběhly rychlý jednotky a zlikvidovali mě, než jsem zmizel pod hraní. To se ale musela stát chyba, jelikož rybolov je nejlepší zdroj jídla. No tak jako já jsem ve Feudálu rybařil asi 4 minuty a přišel jsem o vodu, že? Já jsem při první pohledu na Fajru stáhnul úplně na druhou půlku jezera zbylý lodě. Ty dvě jsem nechal obětovat jiným směrem. Teď se kluci můžete pojat u mě na streamu, tady to ukazuju. Tomu světlomodrymu jsem zabil.
16 rybářských lodí prostě na vodě. Kompletně. Všechny moje vybijeme do jedny. Plus armádu na vodě, tomu světlému dreamu. S Paťasem samozřejmě spolu. To jo, ale ona se potom bere jakoby i třeba vyhraná voda tím, že aspoň rozjedeme třeba i ty fišky na to jídlo, že jo? To je neomezený zdroj. Tam jde i trade na vodě, no, ale my jsme měli trade, ale spíš, já už jsem asi, jak nám tam vyjeli ty lightka, ty udělali dost paseky, já jsem si to dlouho nehlídal, ale nedo jsem byl prostě minus 50 třeba. Vy se, všechno ten se tomu tady přišel, jedna loď mu zbyla, jedna loď. Jo, tak jako my jsme ho zničili, ale potom zase nám to zničilo zase naspátek, protože už jsme tu vodu jakoby nedělali, že jo, ale fišky já jsem ve feudálu skončil. Mm. Takže mi to tam, fišky, ne, no, takže ten viking mi to zničil, jak ty fišky, kdybych teď jel, tak mám jídla jak prase, že jo. Ale i tak s Kenčinem nahoře jsme měli jako dost armády, jako jsme tam neměli málo, ty vole. Ty jsi tam měl katafrakty, měl jsi tam skirmy, halby, já tam měl kavalíry. Za toho Gota to nestačí prostě, já měl katafrakty, to je přece kant, kladivo na Gota, stejně. No jo, ale musíš mít aspoň 4 hrady a ne 2, že jo. Hrady, no. Prostě nestíneš, on si udělá výzkum do kasáren a pak už ti jedno, kolik máš katafraktu, no. Stejně na tady pošle a pošle a pošle a pošle, jo. Nevím, no, co jako s tím udělat. Že z jedné strany držíš Franka halbama, na druhou posíláš katafrakty, no a doufá, že se, že to umře, no. Když ten nám za ty ovce poslal, on to tady do rohu, ten zovaný. To jsme měli ještě na flanku, kromě Byzance. Khmera? Ne, my jsme měli Portugalce. Portugalce. Teď jsme tu vodu ovládali, no, to je škoda. Takže kdyby teda jsme za ty katafrakty měli nějaký organy, a to je pomalý, že? Tak já jsem tam... No, ale než to všechno z hradu, my to nepředprodukujeme. No, ale no. Tím, jak ty orgány jakoby snížily, tak... Já tam nějaký měl, ale nic jsem neudělal. A tam měl kavalíry, pak jsem dělal lehkou jízdu, halby jsem měl, skirmy jsem dělal. A i tak jsme tam vlastně jakoby prohráli, no. Nevím, mně přišlo, že první půlku hry mi ten Brit utíkal a byl lepší než já. Pak jsme to díky Hourecovi zdvojili. Jednu chvilku mě musel zachránit, že mi byl až po pecka. Nedáme pak později na večer Hunt? Nevím, napíšeme si. Bude hrát, Hunta bude hrát, Kenča s Tamem. A díky za hry já už asi další nestíhám teďko. Jasně, tak dáme zase někdy. Na druhou stranu, mně se tady to prostě líbí, že tady strašně jako třeba dostaneme, ale mně se to líbí, že se to jako chceme třeba naučit, víš, nebo máme se co učit, to mně se líbí, no. Sice mi to sere, ta porážka samozřejmě, ale... No jasně, je tady něco, co nám utíká a my nevíme, co nám utíká. Právě, to škody jsme. Mně se dalo, že teď tlačíme na obou stranách, že to dáme, no. Co tady hrajeme, tak prostě zjišťuju, že jakoby tady ty goťáci jsou OP hodně. Že jsou hodně silní a když se domluví s tím kolegou jako... Nebo Baltiku? Cože? Na tom Baltiku nebo obec? Ne, tady na té mapě. A oni jako všeobecně goťáci jsou dobrý, když ten člověk za ně umí, že jo, to jako, kdo je kritizuje, tak to je amatér, ale... No, tady je to extrém docela. Tady to je extrém, no. A jak psal West, no, prostě když máš super rychlou výrobu z kasáren, máš 2 jednotky halby nebo uskarly a ty přejedou všechno, plus vlastně ještě mi tady dělal šampiony, nebo nám. Takže on měl prostě 3 pěchotní super jednotky. A k tomu ten Francouz tam bušil prostě jízdu celou dobu. Ty vole, oni mají 127 villagerů, ten modrý a ten zelený 153. No, ale to bude takový blbůvzdorný. Mačkáš jednu jednotku z jedné budovy, nebo 3 z jedné budovy a jedeš. Dohromady se pokrého. Stačí to, no. Když jsem hrál s Ramkillem, tak ten se Gota bál tolik, že vždycky ho chtěl zničit co nejdřív, jako... Aby se vůbec nerozjel, jako... Takže mně přijde, že třeba ta její rašování, nevím, jestli je dobrý, no. Jakože bychom třeba ve feudálu, jak to dělají prostě na Arábce nebo tohleto, že by hned šli, nevím, jestli to je zrovna úspěch teda. Že jako jediná pseudoslabina Gota je, že on to má až v late gameu. Že prostě nemá eco bonus do té doby a nemá zdi, on vlastně nemá kamenný zdi.
A tak ono, kdyby to bylo jakoby dva proti dvou, tak se to třeba dá, že zničíš toho jednoho a tam ten to vzdá, ale tím, že hrajeme 4v4, tak když, i kdyby jsme vymazali Gota, furt jsou tři, že jo, to je, víš, takový. No, tak jako ruku na srdce, ten Gota tam byl největší problém, jako toho Franka, toho jsme tam drželi těma halbama, jako jo, je nebezpečný ten Brit potom, jakoby když nemají Gota, tak já už si tam za ty luky dost kraluju. Tak to zkuste to samé, co Franka God. Hele, jako jestli s Kenčinem dáme třeba potom, tak bych tady to zkusil klidně, tady to kombo. A jestli to vyjde, tak asi tam je jako... Asi jako něco dobrýho, no. To je potřeba dobrý zbourat ty hradby, ty. Ta voda je důležitá. Jako já na ten... Já jsem zase mluvit, že jsem byl trochu... pozdě s Boomem, s Fjordlem, musel mě zachraňovat s armou a neměl jsem moc lodí, takže jsem to rozjel pomalejš určitě a méně efektivně, než jsem mohl a neměl jsem jít na ten open sám. To jsem měl změnit. Jako ono, když si uděláš dost farem, tak samozřejmě si můžeš říct, že ten fishing už tě je k ničemu, že? Ale když tu vodu ovládneš, tak vlastně na té vodě nám nemá kdo ublížit a kdo nám zničí fišky, že? A příjem jídla. Mezitím tady, když máš jakoby raid, tak ti zabíjí vidle, furt ty schováváš a o to jídlo přicházíš, jo. A takových možností, co může být. A... Hlavně díky těm rybářkám, těm rybám ušetříš docela jako dost dřeva, no to nezdá, že? Protože ti nemusíš furt obnovovat ty farmy, ale oni tam v klidu rybařej jo. A jezdí docela rychle, tak to dělá velký rozdíl. A můžeš s loděma otravovat i na pobřeží taky, no. Můžeš udělat kanonovky, můžeš jim tady ničit ty budovy, ono tady jde udělat dost věcí, akorát prostě to je... Já nesíhám dělat dvě věci prostě, no. Tak buď pojedu vodu... Měl 12 000 tradeů a ten Frank měl 15 000 tradeů. A ten God měl 7 000 tradeů, takže oni jeli fakt zuřivě ten trade. Oni tradeovali z začátku hnedka, no. Teď se podívej, kolik tam mají těch vozíků, ty jo. A když si vezmeme jejich celkový gold collected... Když máš... jsme to pěkně s Bulášem ubránili, to bylo pěkný, to tady zase tady pěkně seklo. Když máš dělovky třeba za Španěly, které střílejí rychle, tak to dokáže znepříjemnit. Ale zase je hezký, že se o tom dokážeme pobavit, no. Tak jakože hledáme tady chyby, kde co je, což je super, že? Přesně tak. My jsme ve čtyřech lidech měli 60 000 a oni ve třech 60 000 a ten čtvrtý měl další 40 000 zlata. Takže o 40 000 zlata nás... Bylo asi ono, no, musíme ten trade, prostě ten trade si myslím, že nám dáme vlastnou. Teď si vím, že třeba to jídlo, tak já mám 44 000 jídla a u nich má ten Francouz 54 000 jídla. 63 dokonce, ne? To má, jo, food, jo, já koukám blbě, food má 63 000 a já mám 32, no. Dřeva mám hafec. Kdybychom tady dostali toho šedýho, ty vole, tak už by to bylo... Jo, nevící, já jsem koukal blbě. Je to třeba wood, jasně. Jo, to ten, jako z timeliny ten šedej docela živořil. Kromě konce, jako... Píše, why my pocket do shit strategy. Mě skvěle zajímalo, jestli podívám na ten záznam, jestli... A vidíte zelený, co si tam zelený má 3 500 z reliků. Ale on tam psal, proč ten jeho vždycky to hraje tak blbou strategii, tak jsem mu řekl, že asi kvůli tomu by ho naštval. Jo, tady už tlačej, no, tady už tlačej. Ten zelený byl dobrý. Vy to jedete na více streamech? Čau. Čau. Tam tady ještě projedu, ale... A jak zdar, myš se na to jít, že jestli chceš. Co říkal? Jak na ekonomiku. Tady hele, dívej, tady mu ještě pěkně vědu tomu světle modrýmu do ekonomiky. Ten má 125 vidlí, tak mu to pěkně posekám. A jak se můžem dívat? Ty máš za play stream? Jo, já mám za play stream, no. Okay, projíždím jenom tak rychle, to prolítávám. To nedoporučilo. Jo, tady 11 je za tebou, aha. Strašně moc vidlí jsem mu tady pobil, sice ne jako nějak extrémně moc, ale pak jsem mu nechal ty najty na dřevě a tomu jsem taky docela oblížil. No a tady přišli trošku jako oni, no. A v tu dobu pořád už jedou ten trade hodně? Tady tlačí přes ty hrady, ty vole. Když se v tu dobu podíváš na to, kolik už mají natradováno? To uvidím kde? No dáš si vpravo nahoře, ten
ten svitek listu a dáš si statistiky. Úplně vpravo nahoře. No, a dáš statistiky. Můžeš to jako průběžně sledovat, kolik kdy natěžíš. No, ten zelený má 4000 natraděný. Teďka on to. Jo, ten zelený má nahráno jako prase. Ten je pěkně ten zelený, jo. 1096 výher, 1074 porážek, tyvo. Ale když to nemá asi cenu pak ukazovat, no, jenom tak. No tam někde, jak přijdu po tu armádu, tak my jsme nevyhrávali ani jednou, ne? Ale teď je to jenom o tisícovku to skóre. Teď ještě chvíli dobrý a pak já tam přijdu, jak přijde vypínku. My jsme se tomu světle modrýmu a ti by skončili. Pak jsme se dostali k tomu zelenému do Eka, ty vole, tomu zelenému do Eka chtělo zajet s lehkou třeba. Jo, to by bylo hodně, no. To by mu hodně ale ublížilo, ty jo. Ale možná my jsme dostali na druhé straně, že jo? Je to možná šlo, jsem měl spamovat ty husary, jsem si měl koupit husary a spamovat jim to do toho, do Eka. Tady tak. Hlavně hezký je, díra, no. Hlavně hezký je Kenča svět, jak si vždycky postavit ty výrobny. Oni jsou tak rychlí, že to bude trvat věky, než Ten zelený posraný Frank jede posranou lehkou jízdu a tu nás... No to přesně to, co jsi řekl, tak on jede, no. Jo, přesně to, no, přesně. A skončí u mě a mě sníží, já jsem byl nějakých 100 vidlí a najednou jsem byl 70. Tak on je budej by nejle, že jo? Otevří no do krámu, tak hurá to. Hlavně evidentně asi spolupráce tam nějaká byla, že jo? Tak on jel čistě jenom jízdu, nic víc, že jo? A goťák čistě pěchotu byli prostě, měli super counter. Hlavně jel paladiny, takže to je úplně maso, že jo? Hovoreci, kde ty jsi stavil hrady? No sebe jsem jenom měl. Jo, a bylo to udělané nějak jakoby, že třeba, že to nejde projet z té jedné. No, kouky, pak jsem pouchl dva tady, no, ale teďka za mnou tam tady nečekal, tak jsem, ale ty trby jim tady vyseknu, no. Možná, že kdyby my jsme jako dva se vezli nic, jo, jenom oddělili vzdí od těch druhých, tak ten jejich raid nemůže jít k nám a my můžeme dál tu svoji vyhrávat a poslat jim tam třeba. Jakože, že bys nás tam zazdil, jo. Ten přijde to jedno eko o to druhý, no s bránou klidně, víš co, ale... Jasně s bránou. Jo, díky, jsi žodnej. Můžeme to udělat mezi sebou, no. Nebo ano. Takhle, no. Zazdíme. Ty lightka projedou a já jsem zezadu to nečekal naprosto vůbec, já tam nemám vůbec nic. A těch 6 lightek jo, vím, no. Ale já mu to pojedu vyřešit tady najít tam a nějaký jo, ten jak to řekl, viď? A s bránou, jo. Já bych nás pustil dovnitř, třeba. Ty vole, já bych to hej... A tak ono víš co, ono se dá zazdívat i ten trade, že jo, to taky na hodně mapách dělají a nedostane se tam nikdo. Já jsem to takhle jednou udělal, to jsme jeli s Ramkillem ten Black Forest ve 2v2, já jsem měl Sicilce, vlezl jsem mu tam ještě než to zazdil, pak jsem ho vydungeonoval a když už to ubránil castlem, tak jsem ho obstavil dungeonama a šel jsem a zastavil jsem ho kamenou zdí, otrh jsem ho od toho Mongola spojence a musel tam být chudák. Ej, hezky, to je pěkný. Než přijel to vyřešit. Ale no nic, no, budu muset valit. Tady teda škoda, že jsme nevěděli tomu zelenému do Eka. On to měl otevřený, tady bych mu to pobil. Ten modrý stream, teď mě rozeberou ty Huskarlové. Tam tak jsem, tady by... docíl, že to držím a teď mě tam rozeberou. No tak tady jsou na tebe dva, že? No, ještě ten modrý, no, a ten modrý je do nich zase. Jako jinak by mi to byl šumák, ale Huskarlové jako tam padá. Jo, on zase přehodil semka. No, oni taky si pomáhali, no. Má 3 týska, no. Modrý, no. No, že tu kavalerii zase budu posílat nahoru, no. A jo, hezká hra. Jo, pěkný, nějaký trby jsme sejmuli, ale... 1000 killů, tyjo. Jako... Modrej 704, Hourez 591. Tady ti to spomůžou, ti kavalerii, dívej. Tak ta jízda je prostě dobrá na tu pěchotu, no. Mě mají 0,2 jenom armor, takže dívej, jak je seka, jak s těma zdrám, to dívej. Bez army tam už. Já jsem odeslal všechno gold, tak jsem prostě... Ne, to chtěl tu lehkou posílat semka, ty vole, tomu zelení, když jsme zazlobili, tak by to neprodvali u kluku a myslím si, že by to byl win, ty jo, to je škoda, no. Těžko se reál, nevadí. Tak jo. Tam modrice stáhlo, dívej, až semka. Ale díky teda všem, co tady byli dneska. Jo, dobrý. Dobrá dneska. Díky Vestíku, že se zastavil, bohoj si to samý. Díky za follow, co tady byl a všem, co se tady dneska ukázali a užijte si zbytek odpoledne. Ahoj, čau.